Hallo, ja, das wird aber was gleich wieder ein Skript des Minecraft und macht das sehr, sehr stark auf dem Nuss. Wir machen Skin, neue Skin. Das dort wurde, ja, so nicht Steve, der Prost, der Kollege. Tak jsem si řekl, že by mohl dát nějaký ty série s mým skinem. Oh my gosh. To. Oh. Tak. Si zhráme meč. Tak. A jdeme dál. Tak. Já si tady udělal skinu. Jako, že budu dělat skinu. Udělám si tady malý hrad. Nebo já nevím, prostě si uděláme tu zeď. Tak, dobré. Tak, já mám vrátit takovou zeď. Ahoj. Jeden, tady je jeden, dar. Když se podívat, no spíš já to potom tak schovám. A tady je dar i pro tebe. Uh-huh. Nebo pro tebe od tebe. Uh-huh. Tady je. Tam nahoře. Je nahoře čára. Tam. Tak. Tak. A máme to hotové? Čet. Tady. Protože on. On tady takhle bude vchod. Jestli si můžete všimnout, že tady takhle bude skina. Tady bude skina. A tam dá zakrýt pistní. Schovat ty dárky, ne? Jo. To jo. Já to schovám někam. To je hezká. To. Jestli vám vadí, že tady jde. To bude takhle. Jo. A tady. Ono to bude takový čovat. Tak. Tak. To prostě bude takový čovat. To je hra? Taková skina zatím. Tak. A jak když za to zatáhnu, tak ono se to zavře. Tak. Tak, teďka si to zavřem. Tak. A dáme si tam klej, to je tam černý klej, aby to vypadalo, chcete se mi srandu, pak, hej, jo, aha, dobře, dobrý,
Učili jste se ještě, nebo už jste se připravili na jarmu? My jsme se učili. A nějaké známky teda byly? Nebo zkoušení, nebo něco? Domácí úkoly? Ty jo. Žádný známky, žádný na učení. Učili jsme se. Jo, tak já teda jedu, je to spravený. Kdyby to náhodou tam potřeboval jít a dole to zvodilo, tak jsem hodně šroubeným šroubovákem utáhnu. To zase bude, aby to se nějak vyměnit, aby tam byl nějaký silnější nebo jiný šroub, aby to nezlobilo takhle. Nemáš to pojít do elektriky, tak pokud to vypadne. Je. Tak. Nějaké učení, možná by to chtělo nebo čtení, že Káče? Jo, tak čau. Ahoj. Vidíte? Tak tady už to vzniklo knížka. Stále protection. Apriky. Protection. Unbreaking. Tak. Je zmizela čapka. No, nevadí. Takže že bude vyvětrný. No. Teď vážím bystrý. Čestky. Tam. Rázvoje. Aby nám to neukradli. Tak. Mám krásný domek. To jsme mohli všimnout, protože jsem postavil hezký domeček. A teď to bylo obraný. Abych nemusel chodit ten po cestě. No a já teda bych si dneska chtěl udělat zahradu. Máme 6 minut, tak, jo, dobře, tak, já bych si chtěl udělat nějakou tu vyhlídku. Já napíšu, nebo zítra udělám video další, protože já budu vydávat hodně videí z Minecraftu. A nějaký videa budu natáčet tady se sekrou. A pokud chcete, pokud je díl z Minecraftu, tak bych chtěl, aby tohle video by bylo asi takových 10 lajků, jak budete hodní. No, jestli nebudete hodní, tak budu natáčet pořád ty série v Minecraftu. A tak máme už tady tu vyhlídku. Tak si uděláme tu velkou vyhlídku. Tak. A napište mi do komentářů, jak se dá do Minecraftu pár. A jestli... A já udělám někdy na počítači Ask. Tak jo. Tak. Máme 8 minut. To je málo. To je málo. Tak. Máme... Ne, to máme, to je moc malá. Tak to zvětšíme. Blok. A já dám do popisku. Jestli... Já nevím. Vlastně něco dám do popisku. Když se chci dát do popisku, tak to tam rozgrám. Tak, konečně. Máme vyhlídku. Jo, jsem si vždycky třeba vyhlídku. To je hezký. Docela hezký, to je malý hrad. A já na té věži budu mít věci. Budu mít věci. Strky, které budu mít česky. Tak, to je čestky. A jo, tak. Máme to čestky do pohoda, klírek a rabáček. Do, tak. Jsem. Pokud se vám to líbilo, dejte like a já budu rád, když mi dáte 10 likeů. A budu se těšit do dalšího videa. Ahoj!